Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je váš velmi dobře známý Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej a zase rád tě tady u nás ve studiu vidím. Děkuji za přivítání a všem přeji krásné jarní podvečerní povídání. Tady nám trochu zapršelo. No a hlavně už to kvete. Asi po třech nedělích nebo měsíci, takže je to dobře, no. Je to dobře. Ale zase se ochladilo. Já mám rád teplo. No, tak vzhledem k tomu, že je březen, tak je teplo až. Tak tam vlezem. Ano. Takže, Ivane, prosím tebe, tady mi se nevypla muzika, bestie. Takže, to asi jste špatně rozuměli, takže se omlouvám, já jsem tady špatně klepnul. Ivane, co nového u tebe v tvý kauze? Moje kauze je stále klid, ticho, bez jakýchkoliv dalších náznaků. Je vidět, že hold tímto... Nemají co na tebe. Ano, vyloženě nevědí, kam skonopí. No. Protože ať by šlápli kamkoliv, tak to znamená, že by přiznali, že někdo prostě udělal chybu. A takhle mě mají na lopatě, že jo. Prostě nesmím opustit republiku, no. Chodím na probační službu si povídat. Ten poslední rozhovor taky byl velmi zajímavý, protože z toho probačního úředníka vypadlo, že normálně se chodí na probační službu tak 3 měsíce, protože to je v době, kdy už nemůže ten dotyčnej ovlivnit svědky a další vyšetřování. A když tam není předpoklad, že by něco dělal špatného, tak ho pustí prostě na tu probačku a že to trvá tak maximálně ty 3 měsíce, to je tak ta doba, než se to prostě ten spis sváže a pošle se na státní zastupitelství, aby se podala obžaloba a vyhlásil se soud. Jo? Ano. Takže to je ta doba do soudu, co oni se vlastně jakoby o ty lidi v uvozovkách starají. No já už jsem tam 3 roky. Jak často tam chodíš na ten pobyt? Ty jsi to měl donedávna, že jsi musel být od 10 do 6 doma, že? Ano, a to mě oni chodili kontrolovat fyzicky. No. Stáli u bytu, zvonili a čekali, až vylezu ven. Takže jsem se z toho dělal legraci, že kontroluji, jestli jsem dobře umytej, vyčištěný zuby, abych mohl to podležet. Tak, v 10 hodin večerka. No tak to už asi bylo příliš dlouho, protože to trvalo 2 roky, přes 2 roky tohle to trvalo. A to už i oni si stěžovali pravděpodobně, protože samozřejmě nic se neděje, že 2 roky mě to, mají u mě všechno negativní, prostě spolupracuju a já nevím co všechno, prostě všechno v pohodě a nevidějí důvod, jako proč by se v tom mělo pokračovat. Tak teda jako státní zástupce rozhodl, že teda jako mi ruší večerku. No. Ne, že by mě miloval, ale že prostě probační služba už začala být hlasitá. Ano, už to štvalo. No. Protože, jak mi říkala šéfová tam do toho oddělení, tak jsem vyhrál ligu, že za celou existenci probační služby se nestalo, aby někdo byl takhle dlouho hlídaný. No, my jsme dostali nejdřív usnesení, dovolání, že nám ho zamítli samozřejmě. Byli jsme zvědaví i na to odůvodnění, takže to odůvodnění už přišlo Svobodnému rádiu na datovku, na datovou schránku. Soně mi to četla, protože já tam neumím dovnitří, ale čekám teďka, že mi to přijde i poštou. Jako fyzické jako osobě. Fyzické osobě, protože jsme byli Svobodné rádio a to. No a volal mi Pepa Skála dneska a říkal právě, že to taky čet, že, a to mi říkala i Soňa, že tam jsou ty vývody úplně nesmyslný. Je to v podstatě vidět, že to byl politicky připravený ten... I to zdůvodnění je to politický, protože my jsme se popírali sovětské válečné zločiny. Ivane, ty jsi někdy slyšel o Mezinárodním soudu za druhé světové války? Který by mluvil o sovětských válečných zločinech? Ne.
Takže kvůli tomu jsme byli odsouzeni, jo. Jo. No, takže je to jednoznačně vidět, že to je prostě rozsudek, který neodolá zubu času. A já bych si strašně přál, aby až jednou to bude možné a přijde doba, kdy tak jako po 50. letech přišla doba, kdy se dělala revize těch rozsudků, tak aby ne, že stát zaplatí těmhletěm lidem odškodné, to je samozřejmé, to musí být, protože tohle to jsou jednoznačně politicky motivované rozsudky a ty lidi jsou v podstatě poškození z vůle politiky. Jo? No, protože my jsme odsouzeni. Ano. My jsme zločinci. Ano, ale to je chyba státu, že jo? Takže stát to, ale já bych si strašně přál, aby byla ta spravedlnost dotažena až do konce a byli vzati k zodpovědnosti konkrétní lidé, kteří v tom mají konkrétní prsty. Ano, to by bylo ideální. Já osobně se domnívám, že se toho nedožiju. Já se obávám, že to bude na dlouho, ale věřím tomu, že se toho rožiješ. No, nevím. Mám problémy nějaký, takže nevím, jak to se mnou dopadne. No, každopádně půjdeme na další věc. Ivane, my jsme se, ty jsi vojenský odborník, tak se budu ptát na tu nešťastnou a strašně dlouhou válku na té Ukrajině, mm-hmm. protože, abych se přiznal, tak mě to už začíná líst na nervy, jak dlouho se tam zabíjejí Slovani mezi sebou. Ano. Jak tam vidíš tu situaci? Já jsem se teďka dočetl, na našem mainstreamu podotýkám, že Ukrajinci se mají ustupujou, ano. Nedokážou se bránit a vůbec můžou zapomenout na nějakou ofenzívu, nemají ani lidi, ani náboje, ale přitom jsem nedávno četl, že ji potopili nějakou loď a teďka zase nějakou zapálili, tak jak to vlastně je? Máš nějaké informace o tom? Informace mám. Řeknu to takhle. Problém mezi Ruskem a Ukrajinou byl vyřešen v únoru 22 za 3 dny. Za 3 dny stála ruská vojska pod Kyjevem, byly obsazeny strategické body, letiště a v podstatě, pokud by to byl opravdu konflikt Ukrajina-Rusko, tak ten konflikt po těch 3 dnech nebo 4 dnech, nebudu se hádat, by skončil. Bohužel místo, aby se udělal nějaký status quo, dali se záruky Rusku, že prostě nikdo napadat Rusy nebude, že se zruší jazykový zákon, který zakazuje mluvit rusky, že se začnou vyšetřovat zločiny, které spáchala nacistická soldateska na ruským mluvícím obyvatelstvu, ať už se bavíme o Oděse, ale i dalších případech. Těch bylo nespočet, ano. A jsou podchyceny a budou samozřejmě v okamžiku, kdy k tomu bude mezinárodní vůle, tak budou k dispozici a bude se to řešit určitě mezinárodním tribunálem, to jsem jako 100% o tom přesvědčen. Tak k tomu nedošlo. K podpisu žádné kapitulace nebo smlouvy, dohody prostě nedošlo. No ale proč? Protože do toho vstoupilo MI6, Západ, NATO, Evropská, můžeme, prostě kolektivní Západ, jak se tomu říká. A tedy ruská vojska se stáhla, při tom stažení už tam byly samozřejmě ztráty, protože ty bojůvky na Ukrajině, ale i ukrajinská pravidelná armáda najednou dostala jako druhej dech. A Rusům bylo jasné, že už nebojují s Ukrajinou, ale že bojují s celou Evropou. Ano, v podstatě s celým NATOem. Sergej Lavrov prohlásil, že to je válka Ruské federace s 50 státy. Ano. Evropskými, západoevropskými. Celkem 50 států. Takže podle toho se začali chovat, provedli mobilizaci, protože samozřejmě tam ta fronta má přes 2000 kilometrů, takže
aby se to vůbec dalo pokryt, tak tolik vojáků fyzicky neměli, vůbec ani na tu obranu neměli, to je šílená vzdálenost, když se to měš kolem a kolem. No a v podstatě válečný průmysl nebo vojenský průmysl prostě začali výrazným způsobem posilovat a přestože řekněme činnost centrální banky ruské je taková, že tam zavádí inflaci a v podstatě likviduje ekonomiku Ruska jen jak může, tak přesto se vládě ruské podařilo tenhle ten řadou vládních opatření, tenhle ten vojenský komplex rozjet, rozšířit, postavit nové fabriky, výrobu rozjet na tři směny a v podstatě Rusko posílilo a teď je ve stádiu, že už je dostatečně silné na to, aby začalo postupovat. Proto začalo taky i postupovat. Jo? Přitom má samozřejmě i ekonomické konsekvence. Ten postup, aby byly co nejmenší ztráty na ruské straně, protože jsou si naprosto jasný, že oproti Evropě mají prostě pod 150 milionů proti 350 milionů je sakra rozdíl. Takže postupují velmi opatrně, řešejí, co můžou, tak řešejí ze vzduchu, vybojovali vzdušnou nadvládu, mají obrovskou převahu v dělostřelectvu a rozbíjejí všechno, co je možné. V poslední době se jim podařilo rozmlátit energetickou soustavu Ukrajiny. To dřív nedělali, to jsem se taky chtěl zeptat. Proč najednou k tomu sáhli? No protože... Oni tu infrastrukturu neničili, to jsem se taky dělal. No oni tu infrastrukturu neničili, protože pořád to vypadalo, že nějakým způsobem se s tím Západem domluvějí. Jo? A pořád postupují s tou logikou, že my nebojujeme s Ukrajinou jako se státem, jako s obyvatelstvem, ale se soldateskou, jo? Plus s nějakýma nájemnýma vojákama, který tam prostě jsou, jo? Sice podporovaný NATO. Hele, včera prohlásil... A teď mě neberte do slova, dá se to najíst na zasedání jeden americký kongresmen, že Spojené státy každou minutu posílají 8 milionů dolarů na Ukrajinu. A že Spojené státy teda, jako, protože už to trvá hodně dlouho, mají jiné problémy na řešení, než spát do nějaké nesmyslné války takové obrovské peníze. Oni ze začátku, ten Majdan byl pro ně ekonomicky velmi výhodný, protože převzetím Ukrajiny po Majdanu vlastně zničili nebo poškodili ruskou ekonomiku, zničili vztahy mezi Ukrajinou a Ruskem. Rusko muselo najít jiné trhy, muselo se přeorientovávat, nějaké výrobky najednou tam chyběly, protože byli zvyklí to dodávat. Protože ta Ukrajina furt byla součástí Ruska, to je Rusko. Jo, to tam bylo provázané. A tyhle ty vazby se musely nahradit. Něco se muselo nahradit tím, že se museli postavit vlastní fabriky. Takže ano, nějakým způsobem to Rusko sice poškodilo, ale oni to zvládli a tyhle ty sankce je paradoxně donutily k tomu, že se staly soběstační. Ano, bylo to vidět na té elektronickém průmyslu, na té elektronice, kterou oni kupovali a teďka to vyvážejí. Ano. To sami jako obilí kupovali od Kanady, ta jim to přestala, takže dneska oni jsou největší vývozci obilí negeneticky modifikované. Ano, a to je ten pruser toho ukrajinského obilí, který jsem se cpe, protože to je v podstatě jedovatý. Ano. Jo? To je nadspaný takovýma, protože tam nemusí dodržovat normy EU, nedodržujou nic, takže tam nadspali všechno možné, aby se vyhnala pokud možno co největší produkce. No ale to se nedá jíst, to jedovatý. Ano. To otráví ty lidi. Že nás chtějí asi otrávit, tak to z toho takhle, jako to z toho vyplývá. Nicméně dělíme zatím všechno pro to, aby se tohleto k nám nedostalo. No, je to velký, co říkáš, na ten velký paradox. Největší přátelé Ukrajiny a nepřátelé Ruska jsou Poláci. Ale Poláci zablokovali hranice
a nechtějí tam jednu jedinou dodávku už té ukrajinského obilí, já teda řeknu pšenice, ale ono to je obilí. A dokonce jsem viděl fotky, jak ty zemědělci polští ten vlak zastavili s tím obilím a vysypali ho na náspy. Ano, ano, já jsem ty fotky viděl taky. Ale je to pochopitelné, protože Poláci vstupem do Evropské unie byli... Oni nejsou v Evropské unii. Poláci. Jo, Poláci jsou, samozřejmě, no. Ukrajinci nejsou. Ukrajinci nejsou. Poláci vstupem do Evropské unie si v těch hovorech nebo pohovorech přístupových vydobili, co se týká zemědělství, fantastickou pozici. Přesně tak. Takže oni začali v podstatě válcovat Francii, která Francie do té doby krmila Evropskou unii, co se týká potravin, tak oni začali vytlačovat Francouze. Takže tam byla první taková rozepře. No, náš vyjednávač pan Telička to podělal takovým způsobem, že naši chudáci zemědělci jsou rádi, že vůbec jsou rádi. No. A Poláci si na tom v podstatě postavili živnost. 15-20 let krmili vlastně Evropu, takže to bylo zaběhnutý. No jo, ale teď, když se otevřely hranice pro Ukrajinu, tak Ukrajina je schopna převálcovat nejenom Polsko, ale Polsko i Francii jako takové. Takže pustit tyhle ty výrobky zemědělské z Ukrajiny do Evropské unie znamená krach Polska a krach zemědělství Francie. A to o tom se nemluví. Nás už ve škole učili, jo, na základní škole, když jsme měli zeměpis, že Ukrajina je obilnice Evropy. Ano. Ano. A já jsem chodil do školy v 50. letech a už tehdy se to vědělo. No samozřejmě. No. A tady je ten průsr, že navíc to obilí je bohužel geneticky modifikovaný, protože na Ukraje už není nic, co by patřilo Ukrajincům. Tohle to je všechno už v majetku, jak se říká, nadnárodních, to znamená amerických korporací. No a ty jdou samozřejmě po maximálním zisku, takže používají GMO a další prostředky, jenom aby toho bylo co nejvíc, bez ohledu na to, že to je jedovatý. Ivane, další taková věc, která mě v tom souvislosti s tou ekonomikou vlastně mě zajímá. Ukrajina není členem NATO. Ukrajina není členem Evropské unie, ale využívá všech jejich výhod, těch organizací. Ano. Proč? Protože ona je meč, šipka, kopí proti Rusku. Ona je ta krvavá část, která řeže do Ruska a způsobuje mu problémy. A protože to je výhodné ne Evropě, ale Spojeným státům, tak Spojené státy k tomu tlačí samozřejmě i Evropu, protože Spojené státy ovládají Evropu. Takže všichni krmíme Ukrajinu ze všech sil, aby způsobila co nejvíc škod v Rusku. A z toho právě vyplývá i ten obrovský nárůst těch teroristických útoků ze strany Ukrajiny na Rusko jako takové, protože tím, že se nepovedla ta ofenzíva, v podstatě se rozpadá fronta. Jo? Oni už pomalinku ustupujou, tak vědí, že prostě na tom poli boje mají šanci pouze to protahovat za cenu neskutečných ztrát na vlastních teda lidských životech, ale nejenom vlastních. To už jsou i zahraniční žoldáci. Oni tomu říkají dobrovolníci. No. No. A samozřejmě likviduje to ekonomiku Evropy. Už máme prázdný muniční sklady, že jo? Aktivisté, kteří nedohlédnou si dál jak na špičku nosu, tak sbírají náboje po celém světě, aby je mohli dát Ukrajincům, aby prostě tomu Rusku se způsobilo do poslední chvíle co největší škoda. A protože tady na tom poli boje to nefunguje, no tak se začíná bojovat jinak. A to teroristickýma akcema. A ty jsi přesvědčen, že v tom Krasnohorsku, té Moskvy, V tom Krokusu?
tom kroku sunou? To bylo... No podle dneska už veřejně přístupných informací, Ježíši Kriste, jak oni jsou tu? Kyrgyzů? Ne. Tadžikové. Tadžikové. Tak ty Tadžikové byli najati ukrajinskou tajnou službou SBU, byli vycvičeni na území Turecka, ano, poslání do Ruska, s tím, že celá ta operace byla naplánována tak, že ruské bezpečnostní síly je zlikvidují buď ještě v tom Krokusu, nebo na cestě z Krokusu, a protože oni budou ozbrojeni, tak se s nima nikdo nebude mazlat a že prostě normálně postřílej, což je logický závěr. Tím pádem by mediálně došlo k dalšímu zničení vztahů mezi Tadžikistánem a Ruskem a uvědomíme si, že Tadžikistán je z těch středoazijských republik nejchudší a v podstatě neexistuje rodina, která by neměla v Rusku někoho, kdo tam maká, tak jako na začátku makali Ukrajinci tady, tak tam makají Tadžici. Takže by to vedlo v podstatě k rozporům na vnitřní situaci, tam by prostě se začaly dělat pogromy a potřebovali prostě rozvířit tu vnitřní situaci, aby byla nestabilní, aby se mohl udělat palácový převrat v Rusku. To byl ten záměr, jo? A to je záměr všech těch teroristických akcí. Do toho spadá i útoky českými vampíry na Bělgorod. Jo? To jsou teď použití řízených letadel, to v podstatě Cessna, ze který se vyndá pilot, dá se do ní dálkový ovládání, naložená výbušninama a poslali to do Tatarstánu, kde je v podstatě takový centrum pro mladé nadějné vědce, jo? Takový, říkají tomu cluster, jo, kde prostě jsou soustředěny tyhle ty špičkový nadaný lidi, aby se prostě dál rozvíjeli, no, a pak mohli pracovat na nějakých vědeckých, tak do toho flákli dvouma těma takovýhlema letadlama. To je na takový dolet, že je otázka, jestli to vůbec letělo z území Ukrajiny, protože by to muselo letět strašně dlouho přes Rusko, takže je málo pravděpodobné, že by to někdo nezachytil. Takže podle mého soukromého odhadu to spíš letělo z území Kazachstánu. No, že to tam přeletělo jako normální cesta a tam to předělali, protože hranice, nebo ten prostor mezi Kazachstánem a Ruskem, to je obrovská step, polopoušť. Tam je písek, tráva, modrá tráva, jo? A tam za 3 dny potkáš akorát zabloudilýho velblouda. Takže to je hranice, která se nedá, ale je to prostor, ve kterém se dá spousta takových věcí připravit a zorganizovat. Takže a to jsou věci, které v podstatě začaly eskalovat. Je pravda, že FSB ruská provedla spoustu zátahů po celém území, oni to našli dokonce lidi i na Dálném východě, jo, který byli zblblí. Ono je vidět, že ta práce té speciální brigády, brigáda speciálních operací, která je rozmístěna na území Polska, kde jsou rusky mluvící podaní jejího veličenstva, tak svoji práci umí, ovládají, takže jako spoustu takových těch, především školáky, 16-17 let, zblbnou, jo? Nebo naopak tyhle ty Tadžici, kteří provedli ten atentát, tu střelbu v tom Krokusu, tak ty měli s prominutím, aby se někdo neurazil, to bylo IQ tykve, jo? Ty se sotva uměli podepsat. Takže to jsou lidi, kteří se dají psychologicky zpracovat. A navíc oni dostali, jak se tam přiznal jeden
že byli slíbený za to, že zabijou co nejvíc lidí 500 000 rublů, no. Že polovinu dostali hned a polovinu poté, co dorazí na Ukrajinu. Ale oni potom ujížděli směrem k té ukrajinské hranice, ale protože, já to říkal včera Milan Zadělák, Rusové tam mají celý systém bezpečnostních radarů s kamerama. No oni jeli jak dobytek, takže si sami napráskali. Na sebe kamery, ano, jo, těma radarama, že ano. Upozornili, no, přesně tak. Protože oni podle těch obličejů, co chytli v Krokusu, tak už stačili s tím nadspat automatiku a porovnali to, takže je takhle našli. No ale na těch hranicích měli připravený dva koridory. Jo? Protože normálně Ukrajina tuhle tu hranici má zaminovanou, aby náhodou Rusové nevlítli na Ukrajinu. Takže tam měli dva úseky odminovaný, připravený pro ně, že přijdou. Ano, já jsem taky četl, že Ukrajinci pro ně měli připravený okno ve frontě. Jo, okno. Že zaútočili někde jinde, aby se stáhli ty a aby tam mohli projít. To je možný. Jo. Takže jednoznačně je v tom vina SBU a když si to Rusové spočítali, to trvalo asi 3 dny, tak v podstatě zlikvidovali centrum SBU, to je barák uprostřed Kyjeva, no a ten barák přestal existovat. Je zajímavé, že ty ostatní baráky zůstaly stát, jo? Takže to byla opravdu, nevím, co tam použili, můžeme se odhadovat, jestli to byl kinžál, nebo co to bylo, ale zhruba asi v 8 hodin ráno to tam takhle proprali. Šéf SBU to přežil, protože, jak prohlásil jistý ruský analytik, zrovna byl na záchodě v jiné části. No, náhoda je někdy opravdu nevyzpytatelná. Ale na druhou stranu Ukrajinci dělají Rusům velký problémy na Černém moři, v námořnictvu. No, říká se, že jsou to Ukrajinci. Ovšem to, co jim dělá obrovské problémy, jsou nepilotované drony. V podstatě drony, jsou to vodní drony, to znamená, to je lodička, já nevím, 2 metry dlouhá pro představu, která kouká nějakých 10-20 cm nad hladinu, no a jede si to pěknou rychlostí, si to maže. Samozřejmě z této polohy ten dron sám o sobě není schopen zjistit, kde je cíl, kde se nachází on, takže před zahájením každého takového útoku tam velmi dlouho nad Černým mořem se pohybují jednak ty bezpilotní americké průzkumné drony a pohybují se tam i zpravodajská letadla, ať už švédská, americká nebo britská. Yeah. Jo? Každopádně přímé řízení těch dronů bylo prokázáno, protože jsou tam naváděny právě přes oni tím, že Rusové částečně GPS ruší, tak to ale to má zarušenou jednu frekvenci. Jo, takže oni se nemůžou orientovat podle GPS, takže jsou přímo naváděny frekvenci, která není zarušena přímo z těchhletěch letadel. Které jsou samozřejmě v mezinárodních vodách, takže se jim jako nic nemůže stát. Jo? Takže to není... Rádiový vlny tam dosáhnou klidně. No, samozřejmě, to se jako, to funguje. Takže ono oficiálně to dělají Ukrajinci, ale Ukrajinci bez toho, aby byli připojeni na systémy NATO, jak kosmické rozvědky, tak vzdušné rozvědky a řízení námořních operací NATO, tak by nebyli schopni ty lodě potopit. Jo? A potopili jednak asi 4 lodě se jim podařilo tím způsobem poslat ke dnu. V důsledku bylo, že Rusové vyměnili velitele námořnictva. Tam přišel velitel severního loďstva. Pravděpodobně tam hold byly nějaké politické tlaky na to, že
Rusové asi nesmí něco rušit nebo tak, a stále je to tuhle tu techniku a samozřejmě lidi, kteří na těch lodích byli. Tak a teď musím zaklepat, od té doby zatím je klid. Jo? Takže jestli Rusové prohlásili, že pokud zjistí, že je ten dron řízený, takže se střelej s tím dronem i to navází, to řídící stanoviště, tak uvidíme. Jo? Já vím, že teď se to hodně přivostřilo, protože i Lavrov, i Putin poté, co vyhrál tyhle ty volby, tak přitvrdili s tím, že už jako si hrát v rukovičkách nebudou. A je to právě v důsledku toho Krokusu, kde je tolik mrtvých civilních lidí, a řekli už ne, my už si s vámi takhle hrát nebudeme. A má to návaznost i na Macronovo vyhlášení, který veřejně řekl, že pošle francouzskou armádu, zatím teda jenom cizineckou legii, že pošle francouzskou armádu do Ruska, tak mu bylo jednoznačně oznámeno, a nejen Putinem a nejen Lavrovem, ale i Kalašnikov se jmenuje ten, je to ruský senátor, který byl dlouho ve Francii, umí perfektně francouzsky, takže on několikrát přímo do vysílání, právě v přímém vysílání francouzských rádia a televizi, jim tam na francouzsky přímo řekl, aby tam nedošlo k nějakému to, že v okamžiku, ať si uvědomí, že kdo z vojáků se objeví na území Ukrajiny, což je ruské území, takže bude považován za interventa a bude s ním podle toho zacházeno. A ať si pan Macron uvědomí, co to způsobí v jeho vnitřní politice, až se francouzským mámám začnou francouzský vojáci vracet v zinkových rakvích. Navíc Macron prohlásil, že to nebude francouzská armáda. Ale že to bude cizinecká legie. Ale já jsem se někde, a to je, to se ptám tebe, já jsem se někde dočetl, že už je zařazená cizinecká legie do rámce francouzské armády. Ano. No, takže to je úplně jedno, jestli je to cizinecká legie nebo jakákoliv jiná. Ano, to jsou jenom prostě řečičky pro to, aby se francouzské mámy nemuseli bát, že to... Jenomže oni tam Frantíci jsou, jako samozřejmě už jsou tam jako poradci. Nedávno jsem četl, že tam nějakého francouzského vysokého důstojníka zabila nějaká bomba. No. No? Ale chci další věc zajímavou zeptat, a to jsem se přečetl taky na mainstreamu, na novinkách dokonce, že Ukrajinci si stěžujou na americký drony, protože jsou poruchoví, neúčinní, a navíc je Rusové GPS-kou zruší, takže jsou v podstatě a jsou hrozně drahý, jo? Takže jsou nepoužitelný a neúčinný. A teďka se ti chci zeptat, že oni mají radši mnohem lacinější drony z Číny. Čína dodává ukrajinské armádě drony. Čína vyrábí kvadrokoptéry. To jsou ty... No, ty čtyři vrtule, jak to lítá. Můžeš si to koupit v každém krámu. Vyrábí se to v Číně. Můžeš si to koupit jakoliv po světě. Jo? V okamžiku, když si vemeš dostatečně velký, který má nosnost 6-7 kilo, tak už na něj můžeš zavěsit granát. Jo. Jo? Už na něj můžeš zavěsit nějaký jednoduchý závěs, který na dálku otevřeš a ten granát hodíš dolů. Velice jednoduché, velice levné, je to z Číny a koupíš to kdekoliv. Aha. Jo? Já myslím, že to dávají přímo do té armádě, tak oni to kupují někde na bateřině v obchodě. Tohle to jsou věci, to jsou ty takzvané dvojného použití. Jo? Jestli mají i nějaké specializované drony, to nevím. Vím, že jim dodává drony Turecko, Bayraktar. Ano. A to jim dodávat bude, protože Bayraktar je výrobek firmy, v jejíž čele stojí syn tureckého prezidenta. Jo, takže to je rodinný kšeft, takže s tím těžko někdo něco udělá.
Nicméně na druhou stranu, aby Turecko i tu ruskou stranu upokojilo, tak co vím, tak od 20. dubna zavedli vízový režim s Tadžikistánem. To znamená, zavedou teprve. No oni už, že do té doby všichni Tadžici, kteří jsou na území, se musí přihlásit jako k vízu a tak dále. Jo? Takže oni ho v podstatě zavezli tím, že od té doby, kdo nebude mít vízum, tak jde do basy. Další. Já jsem se taky dočetl, že v Oděse a v okolí působí ruský partizánský jednotky. A nejenom tam. Občas se mi dostávají takové zprávy, že velitel podpolí, no to znamená partizánský velitel v Sumské oblasti oznámil, že tohle to se jim povedlo trefit, že tam bylo tohle a tohle. A, jo. Díky této spolupráci, která tam je, tak se, to mi přišlo dneska, se povedlo Rusům zničit 20 houfnic, které byly vyskládány někde ve skladu, prostě přivezli je, dali, ve skladu je dali dohromady, aby je mohli poslat k jednotkám, a jak tam na nádvoří bylo 20 houfnic, tak se do toho trefili Rusové. Takže to byl okamžik, to byla reakce, to musel někdo napráskat, řekněme si to otevřeně, jo. Takže a na druhou stranu oni stejné jednotky působí ukrajinské i v Rusku. I v Rusku, ano. I v Rusku je tohle to podpolí, to je ta pátá kolona ukrajinská, ale ono je čím dál tím slabší. No, v tom Rusku přece jenom ta podpora obyvatelstva není taková, a díky Krokusu, řekněme si to otevřeně, si oni, jak se říká, nadělali do bod, protože všichni vidí, že jsou to teroristi, takže pokud tam byla nějaká podpora obyvatelstva, tak teď už není. Navíc tam kousek od Oděsy je ta americká základna, to Očakovo. No to je pěkně daleko, ale to je spíš u Nikolajeva. Jo, no, je to v té oblasti. Je to u moře, no, u Černého moře. No, takže nemají Američani strach, že jim tam někdo začne vyhazovat ty jejich zařízení, když se tam stavějí? Do Očakova šel jeden úder, je to tak dva dny, zhruba, jestli si dobře pamatuju, protože z oblasti Očakova začal někdo střílet na ruské území, takže díky prostředkům, říká se tomu protidělostřelecká válka, nebo válka dělostřelců, tak oni zachytili, že ten výstřel tam odsačel, tak to tam okamžitě převorali, to místo, odkud se střílelo. Takže jestli ta základna se dostane do nějakých problémů, tak jenom díky blbosti Ukrajinců, že ty se budou tak, jako se schovávali k civilním barákům, tak teď se schovávají k Američanům, že si myslí, že to po nich nikdo nevrátí zpátky. Jo? Ono, co se týká přesnosti zásahů, tak v porovnání s začátkem operace a to, co je dneska, tak to šlo obrovským způsobem nahoru. Rusové se naučili prostě trefovat přesně. Teď jsem se taky dočetl, právě proto se ptám na Očakovo, protože Američani toužejí mít silnou námořní základnu válečnou, a tady to Očakovo není samozřejmě bezpečné, protože to je na území Ukrajiny a nevědí, a nebo jsou si spíš jistí, že Rusové nenechají Američanům. Ta situace už je taková, že je jasné, že je to jenom otázka času, kdy tam dojdou ruská vojska. A i kdyby se, jako pochybuju, že by Rusové nechali tam americkou základnu, tím řeknou, jako chlapci, je mi líto, vy jste se dohodli se státem, který neexistuje, který je teroristický, takže je mi líto, táhněte pryč. Takže oni vědí, že půjdou tam odsaď, je to jenom otázka času, kdy. No tak se vytváří základna námořní v Konstanci. Rumunsku. A má to být největší základna vůbec americká v Evropě.
je to ještě větší než Rammstein, ještě větší než v tom Kosovu nebo v té Itálii. Jo, má to být největší, že to má být na 10 až 12 tisíc vojáků a personálu amerického teda. No, jasně. Nemyslím si, že se dostaví. Ona ještě jedna takováhle základna se staví v rumunských horách, jako pro pozemní vojsko. Je to v blízkosti Makedonie. Moldávie. Ale já si nemyslím, že ty základny se dostavějí. Oni na plánech jsou, oni možná se tam začínají... Už tam stavějí. Že se tam něco, ale podle mě se to nedostaví. Nedostaví. Z jednoho jednoduchého důvodu, protože vnitřní problémy ve Spojených státech narůstají exponenciální řadou a teď budu možná hnusnej, ale bez ohledu na to, jestli vyhraje Trump nebo Biden, tak Amerika se prostě bude muset nějakým způsobem z Evropy stáhnout. Jo? Protože to neutáhne ekonomicky, to neutáhne. Oni se museli rozhodnout mezi Evropou a Tichomořím a protože v Evropě mají v uvozovkách spojence, Poslušné. Sice poslušné, ale jsou to spojenci, to znamená, nejsem to já, je to někdo, kdo se mi může zbouřit, někdo, kdo, když budu slabý, mi může vrazit kudlu do zad. Jo? To je, vždycky je to se spojencema takový, ne zrovna jednoduchý. Máme si začátek druhé světové války, tam Pilsudský byl velký kamarád a přítel Hitlera. Ano. A v podstatě to vypadalo, že na Rusa půjdou spolu v jednom šiku, tak Hitler si dokázal spočítat, že v okamžiku, kdyby došlo ke kolizní situaci, tak by se mu mohlo stát, že Pilsudský řekne, víš co, my už takový kamarádi nejsme a Poláci by je odřízli od vojsk, který by měli na východě, tak než aby tohle to riskovali, mimochodem to bylo ze strany Německa správné rozhodnutí vojenské, no tak zlikvidovali Polsko. No tak ono tam byla taky rasová otázka, protože Hitler neuznával Slovany. Pro něj to byli podlidé a je jenom smůla. Smůla já bych neřekl, neznám dobrý slovo, abych nebyl zprostej. Svinstvo, že nebyla za druhé světové války označeno vybíjení Slovanů za genocidu. Protože Hitler zabil 25 milionů Slovanů, především civilních obyvatel. Ano. Jo, no a navíc nebylo to nikde oznámeno jako genocida. No. Jo. A proč to znamenalo, když se jednalo o podřadnou rasu? Ano, proto byl ten druhý důvod, proč se s nima nespojil. Ale zeptám se tě na jinou věc. Ukrajinská strana, konkrétně Volodymyr Zelenský, prezident, tak ten dal požadavek na OSN, na Radu bezpečnosti, aby vyhlásilo Rusko za agresora. Jo, za agresora a útočnou válku. A OSN to neudělalo odůvodněním, že Rusko postupuje přesně podle nějakého článku postupimské dohody, která stále platí, ano, s tím, že má právo i na cizím území likvidovat neonacismus a Tam není na cizím území, tam je... I na cizím území. Kdekoliv na to přijde. Kdekoliv na to přijde, jo, ty jsi to čet. Ano. Ono jsou zóny zodpovědnosti. Zóna zodpovědnosti britské armády, zóna zodpovědnosti americké armády a zóna zodpovědnosti sovětské armády, to znamená ruské dneska, že? Protože oni převzali veškeré... Ano, oni jsou nástupnickým státem, ano. To. A to jsou věci, které jsou v zakládajících dokumentech OSN. No, přesně. A to je ten důvod, proč když generální tajemník OSN vlítnul na Putina, když zahájili tuhle tu operaci, co si to dovoluje, tak velmi rychle sklapnul, jak se říká, stáhnul ocas a vrátil se zpátky. Akorát to neproběhlo médiemi, protože to z našeho nadťáckého, no, západního
hlediska bylo jako špatný, protože by bylo vidět, že on jedná v souladu s mezinárodním právem. Teďka tvůj názor. Zelenský mu by měl koncem května končit mandát. No on už měl mít volby. A volby nevyhlásil. A už jsou hlasy, a to i z Ukrajiny, že už je v podstatě diktátor, že uzurpátor, protože už měli proběhnout volby. Ty měly být minulý týden. No, teďka někdy, ano. No, takže on už je v podstatě, veškerá jeho rozhodnutí jsou dneska nelegitimní, protože teď je období, kdy by měla se předávat moc druhému prezidentovi, který by měl volat. A nebo, moc, nebo to. Jo? Prostě na převzetí moci. Takže řekněme, teď je to v šedé zóně a já nevím, kdy to bude, někdy v květnu si říkal, že jo? No, nějaký koncem května by mu měl končit mandát, no a ty to je, a jak jako to, měsíc, dva měsíce předem, že jo? No, takže v tom okamžiku jako je Ukrajina i přes veškeré ty Majdan a to, což jsou nelegitimní záležitosti, tak je v té legitimitě úplně pryč. Ivane, ale není to tak. Já jsem byl, to je moje otázka. Já jsem měl dojem, že v těch zákonech, ústavách státu je, že když je válečný stav, tak se volby nekonají a zůstává u moci podle filmu ty pohádky, jo. Teď už to drží generálové, teď už do toho my králové nemáme co mluvit. No ale to bys musel vyhlásit válku. Takže tady není vyhlášená. Není vyhlášená válka. Tohle to je pouze speciální vojenská právního hlediska. Ale já jsem že už vyhlásili, že to je válka. Ne, mluví se o tom, že to je válka. Oni mluví otevřeně, že je to válka Ruska s NATO. Ano, až no. Jo, ale to, o tom se mluví, ale oficiálně ne. Pořád máš ve státech NATO ruské velvyslance a pouze a pořád státy NATO mají v Moskvě své velvyslance. V okamžiku, kdyby byla vyhlášená válka, tak se tyto velvyslanci stahujou přes třetí země. Mm-hmm. Jdeme teďka na další věc. Co říkáš volbám na Slovensku? Já jsem četl, už když vyhrál Fico, takže to je konec Slovenska, já nevím, co ještě, že... A teďka, když vyhrál Pellegrini a ne ten dosazený, aspoň jestli ten dosazený Korčok, tak se můžou ta kavárenští povaleči zbláznit. Jak ty vnímáš výsledky voleb na Slovensku? Spousta kavárenských povalečů dostala infarkt. A to nejenom na Slovensku, ale i u nás, protože je to předzvěst toho, že i cinknuté volby se dají vyhrát, ano, pokud přijde dostatek lidí. A je tam větší procentuální rozdíl, tak ty cinknuté volby se dají vyhrát, ano. A je třeba si uvědomit, že velká města jsou spacifikována ve prospěch prostě toho liberalismu. Ano, ano. To jsou lidi, kteří většinou nežijí z potu své práce, ale překládají papíry z jedné strany na druhou, takže ty si myslí, že se maso rodí na pultě v krámu a vajíčka se vyrábí někde ve fabrice. Jo, takže tyhle ty lidi samozřejmě se nechají velice jednoduše zblbnout, takže ano, ty budou volit tyhle ty. Liberály, ano. Problém je v tom, že lid práce, většinou se říká venkov, tak ty už jsou tak otrávený z toho, jakým způsobem jsou ty státy řízeny, že k volbám nejdou. A je pravda, že ty volby zásadně toho moc změnit nemohou. Ale mohou změnit způsob toho, rychlost toho, jak oni se nás snaží likvidovat. Zničit. Takže dá se tímhle tím způsobem hodně přibrzdit ten vývoj a tím, že se tam háže do toho soukolí píseček, že to na Slovensku už nebyl píseček, ale vidle do soukolí, tak se to samozřejmě přibrzdí. Pellegrini nemá andělská křídla. Fico nemá andělská křídla. Jo?
Takže nečekejme od nich něco, čeho rázem, že se všechno. Ano. Jo, že něco zázračně se něco změní a to ne. Ale mohou udělat spoustu pozitivních věcí a ten proud, který nás tady v podstatě má zničit, ať už to je způsobem LGBT, tím, že nás sypou chemtrails, že nás otrávějí tím, že jíme zbytky, že nakonec do nás nadspou ještě tamhle nějaký kraby, korýše a červy a něco, na co lidský žaludek a organismus vůbec není stavěný, tak prostě tahle ta likvidace se přibrzdí. A je to šance pro to, aby... Protože je to úpadek západu. To, co prožíváme, ano. Jsou poslední léta. Poslední dny Pompeji. Ano. Takže čím víc těch písečků tam padne, tak tím máme větší šanci, že to přežijeme a že to, co pak budeme budovat, až se tento systém zhroutí, takže nás bude víc, budeme zdravější a budeme mít sílu a energii budovat nové. Ale teďka ještě máme čas, tak já řeknu další, co jsem se dneska dočetl. Mě zajímá tvůj názor. Za poslední dva roky je 39, myslím, procentní nárůst rakoviny u mladých lidí 50 minus. Objevují se a jsou to takzvané turborakoviny, že ti lidé to dostanou a rychle na to umřou a je zajímavé, že to je za poslední 2 až 2,5 roku. Nemá to souvislost s tím mRNA vakcínami Pfizer? No určitě ne. No, nikdo to neřel, ale no, je to zajímavé, že jak ne. Se začalo očkovat, tak my máme takovýhle raketový, ale právě byli zděšení, na novinkách jsem to četl. No protože totiž... Na to znám zpráva. Ono totiž... To není jenom jedna věc. To je i ten chemtrails. No ano. Jo? A to jsou další věci. A dneska už i na mainstreamu se ti objeví, že ono vlastně se práškuje. Akorát se tomu neříká chemtrails, protože by to seplo lidem, no. Že jo, to slovo. Takže se tomu říká, že se provádí technická úprava počasí. Mm. Jo? Smívání. Takže, no, no jasně. A zabraňuje se sluníčku, aby no. To. Je to další ze způsobů likvidace lidské myslím. Populace. A především bílé populace, protože to, no. Se to provádí kde? Především u nás. Především v Evropě. Jo? A To není jenom tohle. Vem si, že teď byl nějaký běh, myslím, půlmaraton byl v Praze, ano, nebo co? Ano. 128 infarktů? Jo. No? Jsem nečet. Já se o sport teda nezajímám. Se to ke mně dostalo, no. Jako prostě nikdy to nebejvalo, tak jako mohlo se stát jeden, dva, že prostě, ale když vím, že jsem ve stavu, že bych mohl dostat infarkt, tak nebudu běhat půlmaraton. No. Jo, takže a zase to byli mladí lidi. Lidi, ano. Jo, ano, takže ano. To je evidentně vidět, že mají v sobě něco. Něco mají v sobě, co jim poškozuje organismus, no. Tak, že to furt není vidět a pak to s nima šlehne. To jsou ty případy v těch státech, Spojených státech, kde je povoleno balzamování, že tam vytahovali, nebyli schopni balzamovat či nabalzamovat tělo, protože tam vytahovali takový jakoby gumový, jo, z cév. Něco, co tam nikdy nebejvalo. Jo. Ale pokud by to někdo chtěl srovnávat právě s těmhle těma očkovacíma akcema a dalšíma věcma, no tak okamžitě se na něj všichni vrhnou. Ano, přesně tak. No proč? No, řekněme, všichni, kteří dneska ještě jsou u moci, kteří mají moc, fyzicky zasáhnout proti takovýmhle lidem, tak ty ještě pořád jsou u moci. A oni se podíleli na propagaci těchto věcí. Jenomže boží dobrá, melou pomalu, ale jistě. Ivane, dobrá zpráva. Dneska jsem se dočetl, já jsem to přečetl, ono to bylo prý i na novinkách, já jsem to tam nenašel, potom už, ale přečetl jsem si to na IDESu. V roce 20
byli za Hamáčka ještě, ministra vnitra, napsala Biska, pan Koudelk, a byl pod tím podepsán, že SPD je extremistická neonacistická strana. Oni to dali k soudu a teďka, dneska jsem četl, dneska, že soud pro Prahu 7 rozhodl, že tato zpráva nebyla pravdivě uvedená a uložil ten soud ministerstvu vnitra, aby se omluvilo. Pan Rakušan prohlásil, že sice to bylo za minulé vlády, ale že to předá, jakmile bude mít usnesení na to písemný, na to 30 dní, tak že to předá právníkům a že se budou pravděpodobně odvolávat. Musí. Musí, protože by spustili lavinu. Vem si, že Evropský soud pro lidská práva dostal žalobu z Ukrajiny na Rusko, že když zahájili tuhletu operaci, že vlastně došlo k teroristickému útoku a že to, jak se Donbas s Luganskem brání, že to byl vlastně teror. Oni taky prohlásili, že tu genocidu, kterou prováděli na ruském obyvatelstvu, že je to antiteroristická operace. Ano, ano, ano. A ten soud rozhodl, že zamítl tuhle tu žalobu z téhle ty strany. To znamená, že Rusko není teroristická a že podpora vlastně Donbasu a Luganska není projevem terorismu. Ano. Ale to je obrovský zásah i do našeho soudnictví, protože kolik lidí tady už bylo odsouzeno právě kvůli tady tomu a v podstatě i já čekám na to, kdy teda zareaguje státní správa a řekne mi, sorry, my jsme se zmýlili. Jo? Protože tímhletím to vlastně i ta moje obvinění, i to, že jsem 2,5 měsíce seděl tamhle v base, z toho 2 měsíce na samotce, že to je vlastně omyl, trapný omyl, že jo, že ještě zavřou, když na tebe vlítne urna v 5 hodin ráno. Hrozný. Se samopalem ti proběhne po bytě, tak to paráda. Takže to vlastně byl omyl. Takže jsem zvědavý, kdy jako česká justice začne fungovat teda tak, jak by justice měla. Já jsem přesvědčený o tom, že dokud nedojde k zásadním změnám ve vedení státu, tak česká justice bude fungovat tak, jak funguje, to znamená na zakázku. Ano. Jo, a takový to rozsudky, jako vydala ta soudkyně na Praze 7 vůči tomu SPD, tak to jsou jenom rozsudky, kdy už se nedalo dělat nic jiného, protože to je nesmysl. Oni kdyby totiž opravdu ten SPD byli neonacisti a extremisti, tak by je muselo ministerstvo vnitra vzít jim licence, zakázat je a nesmělo jim podepsat zakládací listiny. Ano. Jo, takže tady je to trošku jiný případ. Ale na lidi, kteří se snaží říkat lidem pravdu, tak to jsou jednotlivci a ty za nimi nikdo nestojí v podstatě. Jo. Protože si, že za nimi stojí posluchači a lidi, na ty oni kašlou. Takže tady se to změní, až když se zásadně změní směřování státu. Například teďka, ale to si necháme po přestávce. Chci mluvit o tom, že se mají otevírat nové procesy vyšetřování třeba vraždy Lipšice na Slovensku. Ano, ano. To jsou ty nejkrvavější a nejkřiklavější kauzy, které tam jsou. Takže vážení posluchači, první hodina povídání s Ivanem Kratochvílem skončila. Vy můžete psát dotazy na Ivana Kratochvíla už teď na telefon 731 720 756, do studia Beta, SMS-kami. No a my se zase uslyšíme ve čtvrt na 9. Do té doby si poslechněte pár písniček. Je po přestávce a já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivana, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem. No a protože jste byli pilní,
tak se dáme do otázek, uvidíme. Uvidíme. Takže tato, ta je zase od člověka, kterýho mám zablokovanýho. To jsou lidi, kteří tady uráželi, byli sprostí. Jo, taky mám zablokovaný, takže se mi tam neobjeví, jenom že a ten tady furt píšou a furt píšou a já to ani nevidím, jo? Nevím, proč to dělají. Tak. Asi jsou za to placeny. Asi jsou za to placeny. No ne, ale je to naprosto zbytečný, protože jak mám člověka zablokovanýho, no tak já to nevidím, já to nečtu. A jak víš, že se tam objevil? No protože se mi objeví nový subjekt. Jo. Jo, zablokovaný. Dobrého večera, moji milí přátelé. To, že vaše kauzy jsou politické, o tom nemůže být pochyb, ba naopak. Politické pronásledování a neprávem odsouzení ohrožuje základní lidská práva a svobodu. Jedná se o systematické zneužívání právních nástrojů, kde procesy probíhají za uzavřenými dveřmi bez dostatečného důkazu a spravedlivého soudního řízení. V tomto boji bude potřeba podpora mezinárodního společenství. Je třeba bojovat za zachování základních lidských práv a právního státu. Jsem připravena a budu bojovat. Moc vás oba zdravím a přeji sílu do dalších dní. Hádej, kdo to napsal? Káča. Káča. Katarina Benke. Katarino, děkujeme moc. My se taky nevzdáváme, jak vidíte, ani jeden, ale fakt je ten, že i v tom Štrasburku, a to mám od Ivana Davida, který tam několikrát byl, tak ten mi říkal, že i ve Štrasburku nepadl jeden jediný rozsudek, který by ospravedlňoval člověka hájícího pravdu pro ruskou stranu. Bez ohledu na to, jaká je jaká realita. Jaká je realita, přesně tak. Protože to jsou taky protiruský ty, takže ani nevěřím, že se dozvoláme spravedlnosti i tam. Jako ty mezinárodní soudy jsou placeny někým. No jistě. Takže to je... No. To je škoda mluvit prostě. No takže u nás taky pospíchali hrozně, že jo, my jsme ty soudy měli hrozně rychle. No a takže máme už víc jak polovinu za sebou, tak ty podmínky. No, uvidíme. Ale vzdávat se nám to nechce, no. Jenomže je to zatím, Ivane, a pro Katarínu Benke, zatím je to boj proti maximální přesile, kde pravda vůbec za právo neexistuje. My jsme se dovolávali, protože jsme neměli podle naší ústavy spravedlivý soud. Každý soud i u vraha, prokazatelného vraha, policií dohledatelného, usvědčeného, má právo předkládat svědectví ve svůj prospěch. Nám nebylo toto svědectví ani v jednom případě umožněno. Ani v jednom jediném případě. Pepa Skála třeba chtěl konfrontaci historiků, který byli renomovaní s těmi, který ani neznali a používal to soud. No samozřejmě nic. No protože ty by je vymázli, že jo? No. Protože to nebyli historici, ale... Byli chlokvašky nějaký, kteří podporují režim, no. Druhá věc, my jsme vycházeli i z ta publikace profesora Hájka, a to byl patolog významný, který tam byl, a napsal potom hned v květnu a červnu 45, jak to musel napsat, jinak oddělal jako toho Maďara. Nebylo mi to tam připuštěno. A navíc, když jsem si říkal, jako proč ne, tak mi chtěl sebrat slovo, jo. Takže politický, jak to píše Katarína, politický proces. Politický proces. To, ty máš štěstí v tom, že tam pochybili, byli moc rychlí, když tě zatkli. No a teďka, když by se ukázalo, že ten soud by tě neodsoudil, že proti tobě nic nemají, tak by to bylo sakra drahý odstupný, víš, náhrada od státu. Proto tě nechávají u ledu. Hlavně mají mě pod kontrolou. Ano.
což mě štve, protože jako potřebuju taky k moři, ke sluníčku, no. jako každý z nás, když tady jsme takhle furt pod tím příkrovem té šmakulády, takže jako se dostat k, jako ke slané vodě, jak ke sluníčku na ty. A to není, no. A nebudeme si tady... Je to tak, no já jenom, že to, ale samozřejmě... Naše bolízka nad lidi vždycky, nezajímají, to není podstatný. Je milý, když tě někdo podpoří. To ano, to každopádně. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pánové a posluchači. Na Ukrajině bojí Frantíci, Češi, Poláci a Rumuni. Zdroj TechKrieger. Každý se může podívat. Zatím bylo vše pravda, co řekli. Otázka. 80% Čechů si myslí, že by vás NATO zachránilo. Tato naivita mě překvapuje. Němec by pro Čecha nezvedl ani ruku. A kdyby náhodou zlétly ty 3 stíhačky, které nám tu zbyly, tak proto, aby nás dodělali, jako za druhé světové války. Američan bombardoval Plzeň, svědek pan Karel Gott, který tam žil jako dítě a vyprávěl to, já jsem to slyšel. Ano. V květnu je u vás mistrovství světa v hokeji. Zapálím svíčky a budu se modlit, aby to nebylo jako na olympiádě Mnichov 72. Mhm. Fialenkové by to hned hodili na Rusa. No samozřejmě. Prosíme pana Kratochvíla na konci pořadu místo objímání žen o básničku. Zdraví Milena. Milena žije v Německu. Jo. Ty máš nějakou básničku? Ne. Jsi knížky? Ne, já jsem udělal pokus o básničku a když byla demonstrace v Klatovech proti NATO, tak jsem své vystoupení zakončil básničkou. A pamatuješ si? Ne, já to mám napsané jako to zas tak dobrého pamatováka nemám. Já i tam jsem to čet, jo? Jo. To sice jako z tebe něco vypadne, vyplodíš, dáš to na papír, ale když tak to musíš přečíst. Jasný, jo? No. Takže s paní Milenu zklamu, básnička nebude. Takže bude tradiční objímání žen. Raději budu objímat ženy. Jako já vím, že některé ženy jsou radši, když jim muž v pokleku přednáší vyznání ve verších, je to silně romantické, já to chápu, ale to se musí všechno připravit a momentálně na to opravdu nemám. A já tě podpořím jedním bretaňským příslovím. Mhm. Je lepší každý večer přinést ženě kytku, než pro ní celý život dřít jako zvíře. To říkají Bretonci. Tak, jdeme dál. Dobrý večer oběma bardům i posluchačům. Rád bych se zeptal nositele dobrých zpráv, pana Kratochvíla, kdy to konečně bouchne a Liptardi definitivně ostrouhají. Zdraví Jiří Lankmajer. To je otázka, kterou si kladu už hodně dlouho. Já taky. A jako opravdu rád bych, aby to bylo co nejdřív. Je 100% jasné, že letos se ještě uděje spoustu věcí. Možná potom zpětně, až to budou historici vyhodnocovat tento rok, tak řeknou, jo, v tomhletom roce se to zlomilo, to bylo, jo, tahle ta akce, tahle ta událost, ta to zapříčinila, nicméně, když lidé jsou zrovna v té události, tak většinou to nevidí. Jo? To, že bitva u Stalingradu byla v podstatě rozhodující pro celou tu válku, tak to víme my dneska. Tenkrát pod tím Stalingradem to jasné nebylo. Jo. Takže to takové věci jsou většinou vyhodnocovány zpětně. Ano, já osobně jsem přesvědčený, Ivane, zajímá mě tvůj názor, že změna u nás může nastat jedině demokratickým způsobem, jedině volbama. Aby lidi přišli k volbám a volili správně.
abychom nedopadli jako v posledních třech volbách. To byla tragédie. Volbami se dá změnit rychlost pádu impéria. Volbami se dá změnit hloubka toho s prominutím průseru, do kterého se řítíme. Ale zásadním způsobem se ten průser nevyřeší. Změna impéria vždycky je doprovázená násilím, válkami. Bohužel. A ona, ta válka už probíhá. Ona už probíhá na Ukrajině. To, že se nestřílí u nás za rohem, je jenom souhra okolností, řekněme to takhle. Štěstí. Ano. Pro nás. Ano. Ale v podstatě my už v té válce, kdy se hroutí impérium a ta nová éra, která bude jiná, ve které budou jiné, řekněme, elity, ve které budou fungovat jiné principy, bude postavena na jiných zásadách, tak ta teprve přichází, ta se teprve formuje. A jestli to proběhne letos, nebo to proběhne příští rok, nebo to proběhne další rok, to nevíme, ale je pravda, že čím méně těch zavilých zástupců té staré doby bude o moci, tak tím menší bude výška, ze který padáme na tu zem. Jo? A ono už se to začíná, takhle to řeknu. Aby se to urychlilo, tak to nemůžeme udělat tady u nás ze spoda, taková malinká zemička. My si tady můžeme polepšit trochu, jako si polepšili Slováci. Ano. Ale nemůžeme to změnit. Zásadně ne. A změnit to může zásadně jediná věc, a to, že se ta zachvěje ta stavba Evropské unie. Ano. A jsou tady první náznaky. Já, teďka by mě zajímalo, co na to budeš říkat ty. Za prvé, Ursula Lejnová je postavena před vyšetřovací komisi kvůli podvodu s Pfizerem. To je jedna věc. Bude pravděpodobně čelit soudu. Druhá věc. Čelí komisi, protože ona si, komise nějaká, jakási, doporučila na nějakou vysokou funkci Češku Dlabajovou. Ona je Dlabajová Aspen Institut, jo, ale to je jedno, ale byla tam za ANO, teďka je už s ANO pryč, nebo s ANO pryč. A ona si v rámci výběrového řízení, kde to vyhrála jako nejschopnější právě ta naše Dlabajová, tak si tam dosadila svého stranického kolegu z Německa, který byl až na třetím místě a byl podstatně slabší než ona, než ta naše vítězka, ale i než ta druhá, která byla od někud z Norska. Takže tady čelí už další. Takže se to s paní Lejnovou naklání. Otázka je, teďka budou volby do Evropského parlamentu, pokud by získali vlastenecké pronárodní strany napříč Evropou tolik mandátů, že by se stali třeba druhou nejsilnější stranou frakcí v Europarlamentu, pak by to ten pád té Evropské unie, toho impéria Evropské unie, uspíšil. A je to zase jenom na lidech, tentokrát nejenom na českých lidech, ale na lidech v Evropě. Ono, Evropská unie je postavená jako orgán, řekněme to takhle, řízení Spojenými státami Evropy. Jo? Protože řídit malé státečky napřímo, ne, že by to nešlo, ale je to příliš složité, jednodušší je řídit jednu Evropskou unii a pak jenom nějaký detaily dodělávat přes ty velvyslanectví. Takže ten smysl Evropské unie jako takové od začátku je, že je to prostě taková podřízená organizace Spojeným státům. To, že je postavená na nacistických základech, to snad ani už nemusíme vůbec zdůrazňovat. Čím jsem to v té knížce, ano. Jo?
i současní vysoce postavení zástupci Evropské unie jsou potomci vysokých nacistických funkcionářů, jo? Především z Německa. Včetně Lejnové. Včetně Lejnové. A to není jenom to, ono, i ty lidi, kteří jsou v Bundesvládě, tak to je v podstatě podobné. To jsou stejná líheň. Ano, stejná líheň. Všichni mají tyto kořeny. Konec konců, ono nemusíme chodit daleko, že? Ona, i naše elita má tyto kořeny. Ano. Když to budeme brát s tou protektorátní smetánkou, která tady byla. Takže tahle ta doba ta čtvrtá říše římská národa německého už končí. Třetí říše měla trvat 1000 let, tak dlouho to nevydrželo. Tahle ta čtvrtá, dobře, ta funguje kolik 20 let a dokázala tu Evropu pěkně zhuntovat. Jako nástroj likvidace Ruska dobrý, ale je vidět, že Rusko jsme nezlikvidovali, takže opět tento projekt nevyšel. Jestli to bude trvat půl roku, rok, dva, nevíme, ale každopádně ano. Něco se bude měnit. Něco se bude měnit, bude se to měnit zásadně. A tak, jak momentálně se rýsují možnosti dalšího pokračování Evropy, tak to, co je ten tvrdý evropský západní základ, Francie, Německo a Benelux. No, Itálie. To bude tvrdě islamizováno. My máme šanci se z tohoto vymanit a zůstat ve slovanské říši, řekněme to takhle, nebo říši vlivu. Rusko jako v žádném případě si nás nepřipojí napřímo, protože to by bylo pro ně příliš drahé. A naše kultura za těch přece jenom těch 1000 let, co máme doloženo v knížkách, jsme kulturně odlišní od nich. Jo? Ten způsob našeho uvažování a jejich, přestože jsme Slované, máme stejné kořeny, máme velmi podobnou řeč, máme to východisko stejné, kulturní, tak už jsme se hodně uhli. Takže pro ně je výhodné, když my tady budeme fungovat po svém a nebudeme se tlačit na východ, což se nebudeme, my nemáme ve zvyku se tlačit ani na východ, ani na západ. My jenom chceme žít ve své zemi podle svých zákonů a tradic. A to je to, co Rusko vyhovuje. Oni víc nepotřebují. Jenom krátký dodatek. Já vždycky říkám a nesouhlasím s tím, že Evropská unie byla konkurentem Spojených států. Evropská unie vznikla z popudu a v podstatě před souhlasem Spojených států. Kdo byl zakladatelem, to se ty Lipgardi málo vědí, kdo byl zakladatelem Evropské unie současné podoby? No, byl to německý kancléř Willy Brandt, bývalý starosta Berlína západního. A jak víme, tak dodnes Německo nemá ústavu, protože je okupovaným státem. Ano. Dodnes nebylo uzavřeno ani příměří, ani mírová smlouva. Je tam kapitulace a dodnes musí každý kandidát na kancléře nejdřív jet do Spojených států, aby dostal souhlas. Takže Willy Brandt, kdyby nedostal souhlas od Spojených států, tak by ho tam nenechali. Tak by mu to nedovolili. Takže přesně tak, jak jste říkal, Spojené státy si to tady pěstují, protože to byl svazek států blbejch, který do toho vlezli proti Rusku, protože Spojené státy se už vůbec k anglosasové klepou na to nerostné bohatství, co by ukradli. Oni se klepou už po staletí. Ano, po staletí. Tak
Hezký večer, pánové. Dotaz nemám žádný, jen vás chci pozdravit a poděkovat za úžasné rozhovory. Moc si vás vážím. Srdíčko je tady. Zdraví Jitka Košatková z Prachatic. Tak ty jsi na ty ženský? Ne, jako já jsem vděčný za každý, děkujeme za každou moc podporu. Děkujeme a oddám vůbec, jako samozřejmě. Ano, samozřejmě oddám, to vždycky potěší, že jo. A co se týče těch rozhovorů, víte, ono to totiž je tak. Pokud se najdou dva lidi, kteří mají co říct a dovedou si nahrát, tak jsou ty rozhovory zajímavé. Pokud jsou, jako to je v české televizi a o zvykem nebo u Jílkový, že se dělá výslech, jo, a nedej proč jste řekl tohleto, a proč jste řekl tohleto, a řekněte to, a řekněte to, a řekněte to, a znova opakujou to a nutějí svůj vlastní názor, no tak to je potom špatný. Já si tady vždycky se všema povídáme, proto to no, máme jako vůči. Takže paní Jitko, děkujeme moc. Tak. Dobrý večer všem, pane Kapale a pane Kratochvíle. Kdybych chtěla utéct, tak kam? Není pozdě? Rusko nebo Kanada nebo Aljaška? Děkuji za pořad, Ema. Tak, Ivane? No záleží, paní Ema, nakolik je jazykově vybavená a jak. Nicméně je to žena, tak já bych doporučoval to Rusko, tu Sibiř, protože přece jenom, i když jsem teď říkal, že jsou Rusové odlišní, mají trochu jinou mentalitu. Ne, podle sociologů jsme nejvíc právě příbuzní s Ruskem. Tak ano, jsme v tom jako blíž než, já nevím, s těma Američanama a to. Jo? Já jsem nedávno poslouchal pořad, byl to dámský pořad, vydržel jsem ho asi část, ne celý, protože se tam řešili samozřejmě že dámské to, zajímavosti. A bylo to s ženou, která byla vyslána z Ruska ve věku 22 let s klukem stejně starým, nejdřív do Kanady a potom do Spojených států jako rozvědka, jako rozvědčíci. A oni tam žili 40 let. Pak teda Američani na ně přišli, že přes ně jdou nějaké informace, tak je pak vyměnili zase za nějakého Američana, takže se vrátili domů. Tak se jí právě ptali na tom, jakým způsobem to, oni říkali, oni se nikam nevloupávali, nebo tak prostě navazovali vztahy. Jo? A právě říkali, že tam obrovský rozdíl mezi tím pojetím anglosaským a tím ruským, že prostě, že i manžel jí hlídal a říkal, nemůžeš být tak dobrá. Jo? Oni nejsou tak dobří. Ty ženy nejsou na svém muže tak hodný, jako ty seš hodná na mě. Před něma musíš být na mě ostřejší. Jo, prostě, jo, zajímavý věci. Tak pokud chcete žít přibližně tak jako tady, tak samozřejmě nejbližší nám Slovensko, to je jednoznačný, nicméně tím se nic nevyřeší, to jsme v jednom a tom samém problému, takže já bych doporučoval Rusko. A ono je jedno, jestli kterou oblast si vemete, samozřejmě chtělo by to oblast, která je převážně křesťanská. Jo, vlíst někam třeba do Tatarstánu, to není naše, to nejsou naše zvyky, to, jo, ale velký města, to je jedno, tam je to promíchaný a takový Novosibirsk by vám slušel. Tak já jenom tomu zase pár těch poznámek. Kanada. Vážená paní Emo, Kanada a Austrálie jsou státy nejvíce ovládány novým světovým řádem. Kanadě a Austrálii vládne nový světový řád a je tam život k nesnesení. Vemte si jenom, jak ten premiér jejich Trudeau zatočil s těmi kamionáky. On je totálně zlikvidoval, protože jim zablokovali účty.
Ty přišli o všechno. Takže do Kanady určitě ne. Aljaška je součástí Spojených států. To je totéž. I když to se týká Aljašky, tam má šanci, že se dostane zadními vrátky do Ruska. Otázka je, jestli by se to týkalo jejich vnuků nebo pravnuků. To nevím, ale vím o tom, že už se i v Rusku objevuje hlasy o tom, že by si měli skoupit zpátky Aljašku. Ano. Tak máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, chlapa. Zdravím vás, obě pány. Rád vás poslouchám. Je to pohlazení do duši. A prosím vás, já bych se rád zeptal, mně to připadá, že ty bohatlíci ten Deep State, si to hrajou v tom světě jako hru, že si to rozdělili různě, kde bude působit. Soros nám dodává svoje lidi, že jo? Nebo pak zase ty farmafirmy a vlastně už neexistuje normální válka, že vlastně už se bojuje i takovýmhle způsobem a myslíte, že to ty lidi ustojí, když už jsou trošku rozdělený a že se to zase dá dohromady a že je to jako zvládnou, myslíte? To těžko, ale dobře, poslouchejte odpověď v rádiu, děkujem. Normální válka nepřichází do úvahy z jednoho jednoduchého důvodu, protože obě dvě strany jsou natolik silné a vyzbrojené jadernými zbraněmi, že pokud by došlo k normální, takzvané normální válce, tak ta válka bude jaderná. A to je věc, před kterou, i přesto, že tam umírají obrovské počty lidí v tom konfliktu, který tady je, tak přesto ještě se to brzí na to, aby nedošlo k této variantě, k té jaderné variantě. Takže proto to není normální válka, proto Rusko už není ve Lvově, mluvím o ruské armádě, protože ono by tam mohlo už dávno být, ale museli by použít taktické jaderné zbraně, jo, kterými by vymázli v podstatě na své cestě veškeré opěrné body a museli by jít bez ohledu na civilní obyvatelstvo. Vemte si, současný Charkov, jsou k dispozici videa, jak Charkovčané opouštějí Charkov. Charkov je město, které je větší než Praha, aby jsme si uvědomili, jo, o čem mluvíme. Takže tam po dálnici, dálnice je ucpaná směrem z Charkova ven a dálnice směrem do Charkova je z půlky využívaná auty, které jedou ven. Normální lidé opouštějí Charkov, snaží se tam odsud dostat a nejenom z Charkova, i z celé oblasti, protože už je jasné, že se z toho stane válečná zóna. Čím dřív utečou, tím lépe, protože například Časofjar, což je taky hodně velké město, se momentálně dostalo už na linii dotyku. Ruská vojska už jsou na předměstích. A Ukrajinci udělali to, že uzavřeli Časofjar i s lidma, kteří tam jsou, takže tam zůstalo 1,000, 2,000, 3,000 lidí, nikdo neví, civilního obyvatelstva. Což v podstatě jsou budoucí oběti, protože tam bude mlejnek na maso. Rusové to, aby měli co nejmenší ztráty, tak to udělají tak, jak dělali Avdijevku nebo Bachmut, že prostě budou sice tlačit z té východní strany, nicméně udělají především obchvat z jihu a ze severu a to město uzavřou. Jo? A nechají v tom pytli akorát úzký průchod, aby mohli utíct, ty, kteří utíct mohou, ale ty musí pustit ta místní posádka. Jo? A v podstatě to město se vyhladoví. Vyhladoví a kde se co pohne, tak se to bude bombardovat. Ať už dělostřelectvem, tak letectvem, jo? Dronama. Takže tam
to město bude bez elektřiny, nepoteče tam voda, nebudou tam fungovat základní věci a pro civilní obyvatelstvo tam 100% nebude zásobování. Protože to bude problém zásobovat ty vojska. A vždycky se musí nejdřív nakrmit voják. Ano. Tak to prostě ve válce je. Takže kdo dneska uteče z Charkova a z toho, tak ten vyhraje. No a pán ale myslel tak ještě na tom, že tady probíhá válka, řekl bych, ideologická a taková válka hybridní mezi názory těch Liftgardů, sluníčkářů, kavárenských povalečů a lidí, kteří mají selský rozum. A to se ptal, jestli už ten národ není natolik zničený, aby si uvědomil a něco s tím dělal. Já právě mám takový dojem, že určitý procento lidí, určitý generace lidí jsou už dneska ztracené. Ty už se nepředělají, ty budou do poslední chvíle tu svoji liberální politiku hájit a všechno ostatní jsou agresivní, takže všechno ostatní budou označovat za xenofobní nejdřív, potom za extremistické, teď neonacistické, fašistické a já nevím, co ještě, ale přitom se budou chovat právě jako ti, kteří to původně začali. Ano. Takže jako denacifikace bude muset proběhnout ano. V celé Evropě. Přesně tak. Jo? A je to o tom, že ano, tihleti lidé, kteří si teď vytvořili nějaký světový názor, tak je čeká zhroucení vlastně z jejich světa a budou muset vlastně přistavět sami sebe a to bolí, je to proces dlouhodobý a někdo to neustojí. Vemte si ty reakce na zvolení Pellegriniho, které byly absolutně prostě, přitom Pellegrini není žádný anděl nebo čert, prostě je to normální politik, který se trošičku odlišuje, ale v zásadních věcech drží linii a přesto tam jsou prostě výkřiky typu, že někdo skočí z mostu, z okna a podobně. To je absolutně neadekvátní reakce a to jsme teprve na začátku. Protože nevyhrál ten, kdo tam měl být dosazen. Ano. Přesně tak. Zdravím vás všechny srdečně do skvělého svobodného rádia. Dneska jsem četl, že na herce Ondřeje Vetchého a skupinu dalších osob bylo podáno trestní oznámení podle paragrafu 311 za terorismus a jeho podporu s odůvodněním, že podporuje a organizuje nákup a dodávky dronů na Ukrajinu, které jsou pak použity na jednoznačné zabíjení civilistů. Myslíte, že to bude mít úspěch a herec i s dalšími zodpovědnými osobami bude odsouzen? Ptá se a zdraví Stanislav. Je důležité, že se našel někdo, kdo tohle to podal. Je to důležité. Je to důležité ze dvou věcí. Ten, kdo to schodí ze stolu, tak se musí pod to podepsat. A ono už i v té státní správě, ať už je to policie nebo státní zastupitelství, už těm lidem přece jenom dochází, že to, co se do nás tlačí v médiích, je něco jiného než právo, které by se mělo nějak prosazovat a že by oni mohli být braní k zodpovědnosti. Protože pořád tady je ten paragraf zneužití pravomoci úřední osoby. A i když oni cítí, že momentálně mají tu politickou podporu, tak už je to vidět v chování každého z nás tady, že se blíží změna. Takže i tyhle ty lidé cítí, že se blíží změna a začínají být opatrní. Ale on ví, že to prostě přijmout nemůže, tak se to bude snažit hodit na nějakého jiného podřízeného, který to schodí, nebo to budou vyžadovat doložení dalších důkazů a jo, budou to protahovat, jenom aby, nedej bože, nemuseli rozhodnout a podepsat se pod to. Jestli bylo, já tady píšu trestní oznámení, trestní oznámení podle paragrafu 311, tak to bylo podáno na policii. Ano. Podle policejního zákona, nebo zákona o policii České republiky, je zcela zřejmé,
že o tom, zdali se začne trestný čin oznámený tímto oznámením trestním prošetřovat, je rozhodující postoj příslušného vyšetřovatele, který to dostane za úkol, který tomu ten případ je přidělen. A ten zákon zároveň říká, že je jenom na rozhodnutí toho vyšetřovatele, zda předá tento případ k prošetření, anebo zda ho odloží jako neopodstatněný. Já jsem přesvědčen stoprocentně, že ať to dostane kterýkoliv vyšetřovatel, že to odloží. Že to odloží. Prostě k soudu vůbec nedostane. Uvidíme. Já mám takovou praxi. To je v pořádku. Jo, protože je to opačný gard, než ve kterém jsme my. Nebylo vyhrožováno smrtí písemně. Kvůli rádiu. Já to mám do dneska schovaný. Jo, jak mi bylo vyhrožováno smrtí několikrát. Ale máš to i se jménem, musel to někdo podepsat. Nikdo to nepodepsal, mě to přišlo hodiny do schránky na papíru. Ale ten papír musel někdo podepsat, nějaký kapitán, nějaký praporčík. Ale já ti říkám, že mi přišlo to papír, který mi vyhrožoval ten neznámý pachatel. Ale jo, ale od toho policajta. Já jsem tam šel a ten policajt, kterým jsem mluvil, mi potom oznámil, jméno si nepamatuju. Jo. Jo, on ti to oznámil ústně, ne písemně. Ústně. Ústně, že to odkládá, že to není naplnění skutkové podstaty trestním činu. Tak to měl podat písemně, aby ti musel písemně odpovědět. A to už by se kroutili jinak. Jo, takže on to normálně odložil. No, protože jsi mu to umožnil. Bude to taky odložený tohleto. No samozřejmě, tak nikdo si nechce pálit prsty. Jdeme, dobrý večer. Pánové, rád bych se zeptal pana Kratochvíla, co je to Monster Bomba FAB 1500, kterou používá Rusko. Nějak to má znervozňovat mírové jednotky NATO. Děkuji, posluchač Lubomír z Mannheimu. To jsou bomby, které mají velmi... Barické. Termobarické bomby, které mají velmi podobné účinky svým rozsahem. Už se blíží k těm malým taktickým jaderným. A oni nejsou jenom 1500, oni jsou už i 3000. Hmm. A Šojgu se s nima bavil, když dělal poslední kolečko po fabrikách, po vojensko-průmyslového komplexu. Je pravda, že čím větší, tak tím ona potřebuje mít větší cíl. Jo? Protože zabere větší plochu. Takže to je na nějaké shromáždění vojsk, uskupení, což pokud dneska někdo nažene pluk na jedno fotbalové hřiště, tak je kreten. Jo? Protože to z nich dělá samozřejmě terč právě pro takovéhle ty bomby. A oni jsou opravdu velmi účinné, protože svými charakteristikami před nima se v podstatě neschováte. To byste museli mít přetlakový bunkr a ještě mít to štěstí, že vám nepropálí ten beton do toho bunkru. Jo? Že to nedostane přímý zásah. Protože i když to bouchne někde vedle, tak ono to má velký plošný účinek. Tak jdeme dál. Je to zajímavý dotaz, to ani není jenom názor, ale zajímavý. Dobrý večer, pánové. Mám takovou myšlenku. A být premiér, uvedl bych ji v život. Zbrané povinnosti jsou výjimuti poslanci a jejich rodinní příslušníci. Já bych to udělal obráceně. Pokud by nebyla napadena Česká republika, tak jakékoliv válečné štvářství by byla povinnost, aby synové poslanců šli jako první. A bylo by vše vyřešeno. Nikdo z těch šmejdů by neštval proti Rusku. Na to dám svůj krk. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. Jako for dobrý. Samozřejmě je to věc naprosto nereálná. No, jo? To je jenom... Říkám jako for dobrý. To je právě jeden z těch signálů, že je to úpadek říše. Protože pokud je říše na vzestupu, tak zákony platí pro všechny. A naopak synové těchto pohlavárů, protože ty pohlaváři jdou s národem, národ jde s nima, jsou v koncenzu,
tak se podílí a jdou příkladem ostatním. Jo? Můžeme si říct pro Němce naprosto nepochopitelnou záležitost se synem Stalina, s Jakovem, kterého odmít Stalin za generála vyměnit, kdy prostě to by byl totiž konec Stalina, to by byl konec toho sovětského nebo ruského impéria, které v té době bylo na hraně. Jo? Opravdu, pokud on by povolil a vyměnil ho, tak by se mu to rozpadlo, protože ty lidi by přestali věřit tomu, že Stalin je s nima a že oni jsou s ním. A to Rusko by prostě ruchlo. Ano, oni mu ho nabízeli výměnou za nějakého generála, ano, na to odmít. Takže jako... A nakonec Jakov Stalin zemřel tím, že skočil do drátu elektrického napětí, protože nechtěl, aby ho zneužívali, ano, a tak starší ukončil sám svůj život. Tak další. Zdravím, nedávno jsem četl na telegrafovém kanálu mluvčí ruského ministerstva zahraničních věcí Marie Zacharovové, která se pozastavovala nad popírání účasti Ukrajiny na teroristickém útoku v Moskvě a uvedla seznam ukrajinských představitelů za poslední 2 roky. Za zmínku stojí například bývalý tajemník Rady národní bezpečnosti a obrany Turčinov. Jsme připraveni porazit Rusy kdekoliv to bude možné i na jejich území. Jeho nástupce Danilov říkal, vše bude hořet, dokud neschoří celá Moskva. Poradce prezidentské kanceláře Ukrajiny Podolyak. Nesnášíme Rusy a budeme je pronásledovat kdykoliv a kdekoliv. A na závěr sám kokainový klaun Zelí. Identifikovali jsme nejdůležitější místa, kde můžeme způsobit Rusku největší škodu a budeme to aplikovat. Čím více Rusko prohraje, tím bude větší jeho cena za agresi. Tím blíže bude spravedlivý konec války. Tak je vám z toho na zvracení. Zdraví Jirka z Vysočiny. Tak to byly uvedené citace. Ano, a oni to dokonce začali samozřejmě realizovat. Na druhou stranu bych chtěl připomenout třeba to, že se začali trefovat do ruských ropných rafinérií. Ano, daleko. A jako systematicky je likvidovat. Nicméně dlouho jim to nevydrželo, protože v důsledku toho se začaly hýbat ceny ropy na světovém trhu a Američani jim to zakázali. Jo? Protože tam prostě šlo v podstatě i o nás, protože i když Evropa ve svých sankcích nebere ruský plyn a ruskou ropu, tak je to jenom prohlášení, protože nás krmí ruskou ropou a ruským plynem a v okamžiku, kdyby toto nebylo, tak Evropa padne a ta Ukrajina nedostane už vůbec nic. Jo? Takže ono je to tak zamotaný dneska, Ano, sama americká strana požádala Ukrajince, aby nebombardovali ropné rafinérie, protože by to zvedlo cenu ropy, na čemž by prodělávali především Spojené státy. A můžu ti říct, že cena benzínu u nás okamžitě reagovala, leze nahoru, protože už na dálnici stojí taky 47 korun benzín. Jo? Tak poslední SMS-ka dnešního pořadu, protože se nám blíží konec. Ony ty soudy v Háhu jsou 2. Mezinárodní soudní dvůr OSN a Mezinárodní trestní soud. Ten první v podstatě zamítl žaloby na Rusko ze strany Ukrajiny. Mimo jiné v něčem i z důvodu nepříslušnosti a o tom druhém si myslím své. Dle pohledu ruské strany jako spolitizovaného a účelového. Zdravím, Petr S. A to není jenom pohled náš, on je to pohled i britský, kdy Britové pohrozili, že vystoupí, a teď nevím přesně, jak se ta organizace jmenuje, která právě krmí tyhle ty soudy, protože v poslední době tam bylo, co se týká uprchlíků, takových rozhodnutí, že i Britům to vadí. Jo?
že jak je to, jak jsou ty rozhodnutí tendenční. No, takže je to tam různý, když si vem jenom, jakým způsobem soudili ty srbské generály. No. Ty srbské generálové neudělali žádný válečný zločin, nic a dostali do životí, třeba Karadžič. Ano, ale tenkrát se ještě dodržovalo nějaké dekorum, dneska už ani to ne. Tak. Takže to impérium je opravdu v poslední fázi, ta kobyla už chcíplá, ale ještě kope, to jsou prostě ty nervové záchvěvy. A říkám, vidím to letos, ale no, můžu se změnit. Já vím, že jsem optimista. Já to nevidím na letošek. Já to... Všechno bude záviset na červnových volbách do Evropského parlamentu. Pokud tam budou pro národní síly natolik silné, pak by se ten moloch mohl začít třást. Pokud ne, pokud zase vyhrajou Libgardi a globalisti, tak to bude trvat dál a bude se přitahovat šroub. V Evropě jo. Evropě, z toho globálního hlediska to jsou ty americké volby. To jsou albinské, přesně tak. Takže, Ivane, máme po 9. hodině. Já ti děkuju, a že jsi si zase udělal k nám výlet. Rádo se stalo. A to je obvyklé závěrečné slovo, když už nebude pro paní Milinu ta básnička. Nebude básnička, ale dámy, máme jaro. Je čím dál tepleji. No dneska moc ne. Kvetou nám stromy, kytičky, všechno se rozvíjí. Z celé přírody je cítit naděje, že bude líp. Věřme tomu a dělejme to i v té lidské společnosti, ať je nám líp. A řekněme si otevřeně, aby bylo lépe v rodině, to vždycky záleží na ženě, ale pánové, aby ta žena měla vůbec chuť něco v rodině zlepšovat, musíte jí obejmout, musíte jí políbit. Ony ty projevy lásky jsou důležité. Dobrou noc. Dobrou noc. Jenom malá připomínka, zítra od 19. hodin si tady budu povídat s poslancem SPD Jiřím Kobzou. Bude to zase velmi zajímavé. To je poslední informace ze studia Beta. Ještě jednou děkuji Ivanu Kratochvílovi a dobrou noc.